ten drábek, zero, krásný no hand, wow. Respekt za ty kluky, který byli pro vás každou exhibici, město na kole, Latin Music, bar spin, dragtail, ale luxusně pomalu točenej. Láďa Klaus. Točil naštěstí do toho, takže pojďme na to pozor, Adam jede na North Shore látku. A bude pravděpodobně no hand, takže velký potlesk Adam. Přesně tak to má být. Noha, pozor. Kozáček a Dan Gaspy, podívejte se, tak to svět neviděl. Takovouhle jitrnici svět ještě neviděl. Takže kluci jsou nahoře, ready, empty. A Gaspy, pojďte kluci, dáme synchro. A Gaspy, suicidal drop, nothing, podání emptyho. Takže kluci, pojďte na závěrečný. Hele, to nevíš, že když